Kameruješ? Mhm. Ale tam jdu vidět celá, ale nemoc blízko. Tak. Povídej něco. Svítí mi slunce do ksichtu. A jedu vidět dobře? Mhm. Tak vypraví ho ničem a já se přidám. Jako bych tu nikdo nebyl, ale mluv, já nechci mít prázdné video. Ale dívej se, aby zmířil na mě a nemimo. Ale nemoc blízko, ne, aby mi šel být jenom ksicht. A to vždycky tak A nemoc daleka bych byla, to vždycky tak zabírají různorodě. Když bych natáčil film, tak nebudeš z jedné strany jenom. Ne. Tak dneska máme krásné počasí. Mohlo by být i teplej. Bude, ale až bude teplo. Tak to poznáme. To se potom aj přibližuje, nejsem moc z dálky. To má hrozný zlozvyk, co? Co? To máš hrozný zlozvyk. To říkám tobě, to říkám kameru. A těm, co to vidí. Na kameru. Trošku. Máme tady kosa. Lidi nám tady chodí. Srát na mě. Díkej dolů. Nemůže na mě. Buď různorodý, měř na všechno, co se hýbe. Pozoruj krajinu, občas na mě. Řekni nějaký dokument. Dokument tomu? Tak moment. Řekni Tomášovi, kde jsme a tak, aby se potěšil videem. Tak momentálně sedíme na lavici v parku. Není... Na mě měř, nemusíš, proč mě řeš jenom na jednu stranu? Však, ačkej. Všude, různo. Musíš, když ty natočíš dokument, tak. Momentálně sedíme na více parku ve Zlíně. A ukazuješ vody, no a to samé místo, tak to se toho nemá nic. Zabíráme muzeum. Tady sedí Darinka v tobě, zase sedí paluje zobák. Ne, já cigaretu. Jo. Spaluju jazyk. Jsem udělal nějaký vtip, ne? Ale můžeš jít aj blíž, nechci být jen z dálky, ale ty jsi blíž, chodí jít různě. Dobře. Co tu máme dál? Můžeme ti ukázat, jak to vypadá po krajině. A komentář k tomu říkaj nějaký. Komentář se tak... Krajina... zvaná Zlín. Zlínský park. Plus pozadí kostel. Je na tom měř, dívej, co tam je nahoře. Je. Letadlo. Hej, letadlo. No, to není moc si vidět, ale nevadí. Hendou, henšli, ať si dva tím. Ale já tam jdu vidět, že na mě málo ukazuješ. Jsi umět s tím. Hm? Kdyby si chtěl něco natočit někomu. Tam ukáže, že je zákaz psů vození, vodění, chlastání je tady zakázané. Ani moc vidět. Musím, bych musel jít blíž k tomu. Teď budu chvilinku já kamerovat. A jde toho vidět víc. To je jakási budova. Lavičky. To vlastně fakt nejde vidět, tam je parkoviště. Hráčky ze staré půdy tam budou. Tady jsou různé stromy, sluníčko. Michal s kabelkou. No, tady má kabelečku. To je moje, ale. My to hlídáme.
na zemi moje pití. Teda jsem zvedl. Pěkný kluci by si tady mohl vybrat. A to už namířuju na to, co už si dávno viděl. Takže se s tebou asi rozloučím, podívám se napřed přes 5 minut, takže se s tebou rozloučím, dám to na chvilku Michalovi, ať na mě nějak namíří pěkně, a jdu vidět a potom to stopne. Tak ano. Ale blíž ku mě, kamarád. Já ty chci, mluvíš. Tak já se s tebou teda loučím, ahoj. Vypni.